dostala se nám k recenzi a do Hopsej tahle nová hračka, ze který jsem nadšenej jako ze všeho. Osobně tomu říkám tandemová jednokolka. Je to boží věc, protože si koupíte vlastně dvě jednokolky, které můžete takhle zamknout a vznikne vám, tady se dá točit, tady se dá točit, vznikne vám vlastně takovýhle kolo pro dva. Určitě se s tím užijeme spoustu zábavy, takže se těším na testování. Jdeme to projet. Určitě výhodu bude mít ten, kdo je zvyklý na jednokolkový sedlo. A. Per. To normální kolo. A výhoda je, že když to umíte, můžete začít zouvat. To já neumím. Každopádně, když to povolíme, bude to určitě ještě víc zábavy, protože budeme zatáčet nejenom rukama, ale i zadkem. Což dodá skvělý otáčecí rádius. Boží věc. A hlavně, když zvednete kolo, máte standardní jednokolku. Řídka jsou vlastně spíš na okrasu. Jak jsem říkal, jsou to vlastně dvě jednokolky spřažený do tandemu. Takže se jdeme podívat, jak to vypadá, když je osvobodíme. Super, normálně pohled to ta jednokolka, která se liší jenom v tom, je tady nějaký ložisko vepředu. Mám jednokolku s řídítkama, na tom jsem ještě nikdy nejel. Tak to nepůjde. Taky nepůjde. Takže když na tom budete chtít jet, budete muset sundat řídítka. A nebo možná kdyby byly níž, tak by to šlo. Zkusíme takhle. Jo, dobrý, tak není potřeba sundávat řídítka. Můžeme jezdit jako na normální jednokolce. Mám kam dát ruce, nebudu se nudit. Výborně! Máme tady závěrečný shrnutí a doporučení. Já si myslím, že je to rozhodně skvělá hračka pro lidi, kteří mají rádi divnostroje. Já jsem jeden z nich. Samozřejmě běžně doma to zavírá dost místa, takže to pro každého nebude. Ale určitě to bude super třeba pro DDMK nebo cirkusové školy, který vlastně zaplácnou dvě mouchy jednou ranou. Koupěj dvě jednokolky, zároveň v tom mají cirkus bike. Já myslím, že to bude spousta zábavy za málo peněz. Možná by na tom šlo vozit děti do školky. Manželka vždycky říkala, že na jedno kolce je tam vozit nesmím. Ale když budu mít dvě kola... Nakupujte na Hopsej, přejte si na Tomikupu.